až ve Švýcarsku nám došlo, že se ve Švýcarsku neplatí eurem. Na hodně věcí došlo. Na My hodně jsme- věcí dochází až v tom daném státu, když tam No jsme. protože my se rozhodneme 3 dny předtím, kam pojedeme. Rozhodně se nerozhodneme, že bychom se podívali a že bychom si o tom státu něco zjistili. Konečně jsme vyrazili. Ku podivu se podařilo do navigace zadat přesnou adresu. Ne vždycky se to povede. Je 11:19 a čas příjezdu je 21:27. Cestou máme v plánu se zastavit do městečka Leia. To městečko je zvláštní tím, že se jedná o... Španělská enkláva na území Francie. No to mají pěkně hnusnou tu ceduli uvítací teda, musím říct. No ve Francii se nám nelíbilo, takže jsme radši zase zpátky ve Španělsku. Opravdu musím říct, že vidím rozdíl. Najednou je to tady zase takové suší a špinaší. Jak je to možné? Jak je to možné? V dálce pod kopcem vidíte kostelík, to je slavný livijský kostel, který se původně v 18. století nacházel na vrcholu toho kopce. V době, kdy Španělsko bylo zalesněné a vlastně postupně ho vykacovali, tak jak začali vykacovat ten kopec, tak se tam začala sesouvat půda a kostelík se sesunul až vlastně dolů k městečku. Takže na tomhle městě není vůbec nic zajímavého. Ahoj, my směřujeme do další země. Původně to měla být Itálie, ale jelikož se nám tam nepodařilo najít nějaké použitelné ubytování, tak jsme nakonec jako cílovou destinaci zvolili Švýcarsko. Trasa asi 890 km. Jsme 4,5 hodiny na cestě, máme za sebou prvních 250. Příjezd do Švýcarska nám navigace zatím ukazuje přesně na půlnoc. Určitě budeme ještě zastavovat někde na večeři, možná na druhou večeři. Jsme zvědaví na to ubytování. Paní mi psala, že z Airbnb začínají, takže doufají, že se nám tam bude líbit a že dostanou od nás dobré hodnocení. Slíbit nemůžu, my budeme upřímní. Z fotek to vypadá zajímavě. Snad to bude čisté, snad bude pohodlná postel A prostorná kuchyň a v ní co nejvíce věcí, které se nám budou hodit. Nutno dodat, že nebylo lehké najít nějaké použitelné ubytování. hledáme v nejvyšší sezóně. My prostě fungujeme tak, že všechno necháváme na poslední chvíli. To je pravda, to je pravda. Komentujte pod videem, dávejte palce nahoru, že se vám to líbí, odebírejte. Je to podpora, která nás potěší. Trasa do Švýcarska nás v rámci urychlení svedla z dálnice, abychom se vyhli dlouhým kolonám. Po dlouhém hledání, kde natankovat, jsme skončili u takové hezké francouzské hyacindy. Vše zavřené. Je 12:45 ráno. A my se blížíme k Le Mans-sur-Lasagne. K lazaním se blížíme nějakým prostě. Nedáme si je, ale blížíme se k ním. A ještě nás čeká více než hodina cesty. Takže se snažíme neusnout. Únava se začíná projevovat. Dobré ráno. Dobré ráno. Je asi 9 hodin. My jsme toho moc nenaspali. Ale vzbudili jsme se do takový nádherný.
Takže zase plno problémů. Ty zásuvky. Jaké bylo naše zděšení, že si nenabijeme notebooky, když potřebujeme pracovat? Ty kolíky na té roztrojce jsou trošku širší než na tom dvojkolíku a nedáte je do té zásuvky. Tím, že Švýcarsko není v EU, nám vlastně došlo, proč jsme v Andoře neměli signál. Chtěli jsme, že náš poskytovatel telekomunikačních služeb neposkytuje internet v roamingu ve Švýcarsku. Nakonec má skvělá žena objevila redukci, takže jsme tuto redukci využili a můžeme normálně fungovat. No. Až ve Švýcarsku nám došlo, že se ve Švýcarsku neplatí eurem. My se rozhodneme 3 dny předtím, kam pojedeme. Prostě tak pojedeme tady je zajímavý Airbnb, které vypadá hezky, má velkou kuchyň, nezrujnuje nás finančně. Ano, pejsek. Ten není vidět na kameře. Překvapením byly ceny v obchodě. Jo, ale na druhou stranu nám přijde, že ta kvalita potravin je tady vysoká. Rozhodně maso je mnohem lepší. Kuřecí 0% vody, maliny, no trošku se kazí, merkadoně se kazí po menší době, takže možná tam je více pesticidů. Takže to nedokážu úplně hodnotit, ale chuťově si myslím, že dobrý. Jahody byly vynikající. Určitě obchody super, krásně rozložené, čisté, přehledné, fakt moc pěkné. I teda ten obsah věcí, ale ty ceny se nám nelíbí. Myslím si, že aktuálně, co se týče nákupu, jsme na minimálně dvojnásobku toho, co bychom platili ve Španělsku. Často narážíme na to, že nám píšete, jakou máme krásnou dovolenou a podobně, tak bychom to chtěli uvést trošku na pravou míru. Něco děláme, není to jenom o tom, že si tady vyletujeme a fotíme se a natáčíme se, ale my opravdu... No my teda se fotíme, natáčíme, hlavní náplň našeho dne je povětšinou práce. Když to není práce, tak je to vaření, to je protože pravda. 3krát denně si musíme vařit a plus je potřeba jíst 3krát denně, ale ve stejný čas. Když už někam vyrážíme, tak v takovém časovém okně od 3 do 6 do 7 večer nemáme dovolenou. Může se to tak zdát, může to tak vypadat a opravdu to někdy vypadá krásně. A je. Mnohdy bychom si chtěli ta místa, kde jsme, opravdu užít a strávit třeba celý víkend na horách. Momentální stav je takový, že pondělí až pátek pracujeme a jeden den z víkendu trávíme přesunem mezi zeměmi. Poslední přesun byl teďkon 12 hodin v autě. Prostě se normálně snažíme pracovat, abychom jako na to všechno měli. Takže fungujeme. Co si budem? Snad se nám podaří i nějaký den mít dovolenou. Když nepracujeme, klasicky, třeba já se chci zaměřit na psaní knížky, což mi právě zabere taky nějaký čas, takže to všechno je potřeba prostě spolu skloubit. Konečně jsme si udělali jeden den volno. Je to první den od... Už ani nevíme kdy. Protože jsme pracovali. Včetně víkendu, protože o víkendech buď doháníme práci, nebo přejíždíme do nových destinací. A taky jsme teď většinu doby spali samozřejmě. Ahoj, tak my už jsme zase v autě. Jdeme jenom na výlet, takže žádný
4 hodiny v autě, jenom hodina tam, hodina zpátky. Dnešním cílem je vyzkoušet švýcarský vlak. Měl by být minimálně v jednom směru panoramatický, to znamená s prosklenou střechou. Tak uvidíme, jestli takový opravdu bude. A důležité ještě říct, Švýcarský systém nákupu jízdenek rozhodně moc neodpovídá švýcarské kvalitě. Já myslel, že se z toho zvencnu normálně. vyzkoušíme v jednom směru první třídu a ve druhém směru druhou třídu. Samozřejmě nás zajímá nejvíc ze všeho, co z toho vlaku bude vidět, protože bychom měli projíždět tady horama a cesta trvá tedy hodinu, takže by teoreticky jsme toho měli vidět hromadu. Když jsme dojeli do cílové stanice, tak jsme zjistili, že jsme vlastně skoro nic neviděli. Jsme byli v tunelu a nebo byli kolem vysoké stromy. My jsme si vybrali nejkratší možnou trasu asi. Už tak ty lístky stojí dost peněz. A ty další trasy byly už jako relativně dlouhé. Je to hodina autem, hodina vlakem, ani nevíme kam dojedeme, nějaké Chateau d'Aux. Ani nevíme, jak se to vyslovuje to město, takže se o tom radši ani nebavíme. Tak dobré je, že můžeme říct, že už jsme něco viděli, takže nebudeme moc říct, že jsme zase nic neviděli. A já jsem si všimla, že strašně hodně teď říkám minimálně. Promiň. Teď teda jedeme tím samým vlakem zpátky, takže jsme přijeli do cílové destinace Zim... Co, nevíme, tam to Nevíme? No už ne, to už to tam právě není. Přijeli jsme do cílové destinace, tam jsme vystoupili z vlaku, nastoupili zpátky do toho samého vlaku a tím jsme se vydali na cestu zpátky. Nutno říct, že ta další část cesty byla to ono, co jsme očekávali, a tady jsou výhledy luxusní na hory, na kopce zelené, na baráčky, typické švýcarské třeba. Takže pokud se rozhodnete ve Švýcarsku jet vlakem z Montreux, jeďte až do stanice Zim-Valzure. Ahoj. Ahoj, máme za sebou týden ve Švýcarsku. A bylo to naprosto luxusní. Nemůžeme si tady zapamatovat žádný název prostě, protože to je francouzský. Já jsem se francouzsky nikdy neučila, ani se o to nesnažila. Bonjour, merci, s'il vous plaît a excusez-moi. 4:19. No a teď nás čeká asi 5 hodin přesun do Itálie. Kousek od Verony. Kousek od Verony. První týden jsme byli na 2 ubytováních, i když to byla stále jedna a tatáž země. A v dalších týdnech budeme každý týden v jiné zemi.